Dlouho před vzestupem Velké šurimské říše byla odlehlá severozápadní údolí domovem prastaré rasy známé jako Brakerni. Tito ušlechtilí tvorové byli naprosto jedineční. Ačkoliv každý zvlášť mohl působit primitivně a agresivně, jejich pavoučí těla skrývala úžasné tajemství. Existovali jako strážci skutečně starobylého nadvědomí, které dost možná patřilo k těm úplně nejstarším na celé Runeterře. Každý Brakern byl hostitelem jednoho magického krystalu, který uchovával jeho vzpomínky, naděje a sny a všechno, co je definovalo. Po smrti těla bylo jádro krystalu s velkou úctou zahrabáno v těch nejhlubších údolích. Tam čekali, až je zdědí nový, mladší Brakern, který tak oblékne kabát všech těch, kteří tu byli před ním. A tak se stalo, že díky věčné harmonii písně jejich krystalů Brakernové téměř dosáhli nesmrtelnosti. Ten, který byl později znám jako Skarner, uslyšel volání svého krystalu odněkud z povrchu zemského. Dnem i nocí vyhrabával pravidelný vzorec složitých spirál, který se táhl přes celé údolí, dokud se jeho drápy konečně nesevřely kolem krystalu většího, než jaký kdy viděl. Jeho povrch byl popraskaný a matný, ale slabá záře v jeho nitru pulzovala v reakci na Skarnerovu přítomnost. Píseň krystalu Skarnera obklopila. Když se Skarner opět vynořil, krystal splynul s jeho tělem. A tak byl i on sjednocen s celým svým druhem, prostřednictvím bezeslovného setkání bez počtu myslí. Všude kolem sebe cítil magii hmotného světa. Hluboké pouto se světem jako neustálé hluboké bzučení, které rezonovalo každým aspektem jeho bytí. Smrtelníci, ať už tehdy byli jacíkoliv, Brakerny znali a uznávali, ale také se jich báli. Postupem času se však začali zaměřovat spíše ke konfliktu a dobývání a Brakerni se rozhodli uložit ke spánku, dokud toto nebezpečí nepřejde. I kdyby se smrtelné rasy navzájem zcela vyhladily, v nekonečné písni krystalů by to nebylo nic víc než jen jedna chmurná nota. A tak Brakerni spali. Pak z nenadání se z písně stal křik. Po dlouhá staletí jsem pociťoval jemné chvění světa. Hvězdy nade mnou zanikaly, i když jsem je neviděl. Cítil jsem, jak slunce rozlévá svou hřejivou náruč a dává život písku nade mnou. Všude kolem byli další členové mého rodu. Slyšel jsem šelest jejich dřímání. Naslouchal jsem, jak jejich tiché mručení hledá mou mysl. V moři písku jsme byli všichni propojení. Sněli jsme jako jediná bytost. Slyšel jsem jejich písně snů o světech mimo ten náš. O místě bez měkot, kde není strach ani pochybnosti. Místo plné míru. Když přišly měkoty, země poznala jen bolest. Naše písně se změnily v nářek. Byli jsme zlomení, rozpolcení a rozprášení. Slyšel jsem píseň smutku, když měkoty objevili můj druh. Vyrvali z našich těl naše nejcennější krystaly a my jsme křičeli hlasitěji než zemětřesení. Zpíval jsem dlouho nesčetně nocí, dokud se mé srdce zcela nevyprázdnilo a nezamrzlo. Ale oni už se nevrátili. Dnes jsem tu sám, na povrchu. Dnes mou kůži spaluje suchý vítr. Písek mi brání v každém kroku. Bojuji s nutkáním se zahrabat zpět hluboko. Hluboko do temnoty země. Odněkud zdaleka ke mně dolehne píseň strachu a bolesti. Její tón je prchavý, ale rozeznávám její melodii a odpovím písní o svém nářku. Nota naděje se ozve v mé mysli. Čistá a jemná. Nad hlavou se mihnou další a další souhvězdí. Nekonečně zářící vesmír na mě zhlíží. Cítím se stísněně pod tou vahou. Měl bych být pod zemí, ale místo toho jsem tady, sám na ledovém vzduchu. Bloumám tady již 3 úplňky. Pouhý okamžik. Zlomek existence. Z podzemí vychází tiché hřejivé mručení a já tady nahoře cítím jen nekonečnou samotu. Před sebou slyším někoty. Nespívají, řvou. Jejich tón škrábe a klopítá bez jakékoliv melodie či soudržnosti. Pálí kusy masa nad plameny umělého ohně. Ve vzduchu je cítit spálený tuk a ten zápach mě dusí. Proč to dělají? Země je přeci dost pro všechny. Ta melodie mě volá. Krystal je blízko. Musím jim to vysvětlit, ale měkoty to nechápou. Jejich rasa je na nejvýš 3 otočení stará. Teprve začali hrabat. Teprve objevili začátek podzemí. Mluví, ale doposud jsem je neslyšel zpívat. Poučí se. Pějí v jejich myslích píseň o zemi klidu, aby pocítili nekonečnou nádheru, která na nás čeká ve spánku.
Pějí o svých zesnulých bratrech, aby měkoty věděli, co ukradli. Ale jejich píseň v odpověď nezazní. Zdá se, že mě neslyší. A proto zvýším hlas v jejich myslích. Pějí o krystalech, které si neprávem vzali. Vraťte je. Nepatří vám. Vyvraždili jste už celou jednu kupu. Chcete nás připravit i o naši budoucnost? Pějí prosbu. Nechte mě odvést krystaly zpět do hlubin, aby se s námi mohli znovu spojit. Pějí, abych uzdravil tu otevřenou ránu. Měkoty na sebe dál křičí. Jeden z nich vydá rytmický zvuk. Že by smích? Mám pocit. Jako by mé tělo drtil okolní vzduch. A tak se ponořím zpět do písku. Tíha kolem mne je uklidňující. Jak je možné, že nevidí to neštěstí, které způsobili? Nemáte srdce? Jste krutí. Proč nám to děláte? Můj krunýř je rozpálený do běla hněvem. Nedopustím, aby nás měkoty zahubili. Slyším, jak ječí, když se vynořují z písku. Vyvolám energii ze samotné země a shromáždím ji ve svém krystalu. Měkoty po mně hodí nějakou větev s ostřím, která zasáhne mou končetinu a roztříští se o mou zářivou schránku. Pějete pouze o smrti. Tuto píseň také svedu. Vypustím paprsek sluneční energie a ze země vyvstanou ostré krystaly, napichujíce maso a lámajíce kosti a páteře. Ten umělý oheň se rozrůstá, zatímco panikaří. Jejich hrubé stavby z větviček a kůží planou do tmy a plameny požírají i měkoty. K nebesům se zvedá kouř, jako oběti nad třpitícím se hvězdám. Měkoty ve zmatku utíkají, ale já jsem rychlejší. Kroužím kolem a pouštím se na opozdělce, kterého svým klepetem rozštípnu vejpůl. Dalšího zadupu do země. Jejich životní tekutina se vsakuje do písku. Zařvu, naplněn žalem, ale nespívám. Můj ocas seká napravo i nalevo a sráží měkoty k zemi. Znovu volám sluneční energii a ze země vyrazí další krystaly, aby nabodly další maso. Tak přeci jen dokážete naslouchat mé písni. Jsem krutý stejně jako oni. Když s ním, vidím pouze vztek. Nejsem již hoden hlubiny, ale nemohu přestat. Ačkoliv je Skarnerovo pátrání osamělé, občas zdánlivě odnikud zaslechne chladnou píseň přibližujícího se ztraceného krystalu, jen aby se záhy opět vytratila. Je to pocit, který přináší stejnou měrou naději, jakož i úzkost. A Skarner soustředí svůj žal do neochvějného odhodlání, neboť ví, že přežití Brakernu je to jediné, na čem záleží. Camille je hlavou klanu Ferosů, jejich šnění a moc pochází z těžby vzácného krystalu z Brakernu. Brakerni představovali omezený zdroj a Camillina rodina musela nashromážděné krystaly vylepšit. Pomocí investic do chemotechniky a runové alchymie vyvinuli syntetické magii krystaly, které byly sice slabší, ale za to snazší na výrobu. Klan Ferosů si monopol na toto zboží nevyčíslitelné ceny udržoval pouze pomocí špionáže, zastrašování a vražd. Jedině tak dokázal zajistit nepřerušovanou výrobu v Zaunu a udržet místo tohoto rodu na význačném piltoverském modrovětrném dvoře. Teď si ale představme gigačery tohoto kanálu. Ryan Kabu, Simply Timothy, Filip Sýkora a Veronika. Mike Doge, Jakub Pospíšil, Jan Skopal a Valkon. A vám ostatním také děkuji mnohokrát. Děkuji přátelé, díky moc. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší.